Dámy a pánové, fanoušci fotbalu, vítám vás u dalšího dílu Rozehry. Dneska natáčíme v Praze, v našem hlavním městě a naším hostem je Péťa Divišová. Vítáme tě tady u nás v Rozehře. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Ty jsi tady vybrala Barcelonu, ale já se tě ještě předtím zeptám, jak často si zahraješ FIFU na PlayStation a jestli si ji zahraješ? No tak maximálně s holkama někde na Lize mistrů, když jsme ubytovaný na hotelu, ale jinak doma vůbec nemám absolutně zkušenosti. Dobře, tak Anička ti tady vyškolí možná. Můžeme začít ten zápas rozehrát. Já se chci zeptat, proč jsi vybrala Barcelonu? Dáme teda zápas Barcelona, Real a proč Barcelonu? Barcelona, to je můj klub prostě. To miluju, fandím už od malička, takže Messi, můj vzor, idol, takže. Byla jsi skouknout na Barcelonu někdy? Nebyla. Hráli jsme tam jednou ligu mistrů jako s holkama a byli jsme projít celý ten stadion a to byla nádhera. To byl opravdu zážitek, ale ten zápas ještě mi chybí. No. A kdyby jsi měla vybrat nějaký zápas soupeře, byl by to Real Madrid nebo nějaký jiný tým? Jo, tak na Real Madrid, jo. Ale samozřejmě s výhrou. Sledovala jsi teďka tažení Ligou mistrů Barcelony, jaký porazil Liverpool? Sledovala, velmi. Já jsem byl nadšený, protože jsem byl všech Liverpoolů. Ale půjdeme teďka rovnou v době. V tvojí kariéře teďka nastala velká zpráva, velká novinka, ty jsi na svém Instagramovém účtu nedávno zveřejnila informaci, že jsi se rozhodla ukončit svoji reprezentační kariéru. Jak dlouho jsi nad tím nelehkým rozhodnutím uvažovala? Byly to určitě měsíce, ne-li rok. Jo, já jsem to určitě konzultovala se svýma blízkýma, s trenéry, vůbec s fyzioterapeutem a vedením týmu. Takže tohle a hlavně to rozhodnutí bylo moje. Jo, nebylo to tak, že bych dala na někoho, ale opravdu čistě jsem se rozhodovala já sama. A bylo to na úkor toho, že samozřejmě mám problémy s achilovkami, je to jakoby stav nedoléčený, takže tím, že pořád hrajete, není žádný odpočinek, takže je to ve fázi chronického zánětu. Nicméně, proč jsem ukončila? Nepřišlo mi úplně fér vůči holkám nastupovat společně v národním dresu, de facto si ulevovat, to absolutně jako v reprezentaci nejde, že jo, a nepřišlo mi to fér vůči hlavně ním, takže. No, ty jsi teďka tady říkala problémy s achilovkami, je to dlouhodobý vletý? Je to dlouhodobý, trvá to asi už 4 roky, takže de facto 4 roky přemýšlím, pořád se v tom tápu, pořád chceme najít nějaké řešení, jak vlastně hrát naplno, 100% se věnovat tomu fotbalu a víceméně, jak jsem uvedla i na tom svém účtu, jako člověk se tomu nemůže teď 100% úplně věnovat, dávat tomu všechno a jak jsem řekla, v lize to samozřejmě nějak opticky jde oklamat, jakože si vůbec divák nebo oko diváku vůbec jako neřekne, že byste měl nějaký zdravotní problém, ale prostě na té úrovni v reprezentaci jako absolutně by to chybělo a jak říkám, nebylo by to vůbec fér vůči holkám. Ty jsi uvedla, jak jsi říkala, že budeš pokračovat ještě na klubové úrovni. Jak dlouho se dá takhle hrát se zraněními? Takhle, my jsme se domluvili v klubu, že samozřejmě pokud nastane nějaký jako větší problém s tím, tak mi upraví nějaký režim, co samozřejmě jakoby v klubový režii jde. A smlouvu jsem dostala teď nově na 2 roky, tak doufám, že budu moct ještě Slávy něco dát, pomoct samozřejmě získat zpátky titul a ne-li double. Takže ještě 2 roky, doufejme, že to vydrží. To by se v té reprezentaci dařilo, střílela si hodně gólů, byla si oporou. Na Euro se ale česká repre žen ještě nikdy nedostala a teďka bude Euro 2021. Nelákalo tě to přece jenom ještě vydržet a počkat si ještě na tohleto Euro a pak skončit?
Tak samozřejmě ty myšlenky na to, že ta skupina teďkon je hratelná poměrně, ženský fotbal šel nahoru, ty týmy jsou vyrovnaný, šance tam samozřejmě jsou. Člověk i přemýšlí nad tím, jestli neudělal chybu, jestli prostě to nebylo nějaký unáhlení mysli a jestli ještě neměl vydržet, ale jak říkám, prostě nepřišlo by mi to úplně vůči ostatním fér a upravovat si režim v reprezentaci a jako ulevovat si a nevědět vlastně, když přijde ten den D toho zápasu, jestli jste nachystaný 100% nebo nebudete, nebo prostě ty potíže budou takový, že nebudete moc zasáhnout do toho utkání. Tak jak říkám, no, tak jako samozřejmě, jako každá hráčka sní o tom, že se dostane do nějakého, nebo že postoupí na nějaký šampionát a zahraje si, to je prostě sen každý holky, ale bohužel teďkon si člověk musí říct, jako, že jako to nevyjde, ale určitě to přeju holkám. Jako, kdyby postoupili, tak já budu ta první, která tam bude a bude fandit a bude jim hrozně přát. Takže ty jsi říkala, že tam budeš, i když holky postoupí, neuvažuješ nějak pokračovat ve fotbale jako trenér, tak třeba rozhodčí? Je, rozhodčí vůbec. To já teda jako obdivuju. Nejprofínanější člověk. No, to já obdivuju tenhle ten post na tom hřišti, protože já bych nemohla. Já bych nemohla z toho důvodu, že nesnesu, že by někdo mě kritizoval nebo vůbec měl na mě řeči. Takže já bych pískala, tak nikdo by nedohrál. Takže asi tak. Nicméně... Jaká byla ta druhá? jestli by si třeba neplánovala trénovat? Jo, určitě nějaké nabídky jakoby trenérství mám. Samozřejmě člověk by měl, nebo trenér, každý trenér by měl začít od těch nejmenších, nazbírat co nejvíc zkušeností. Sakra. Tady teda velká šance a Goldklub to ale zachránil. No, takže nějaké nabídky určitě jako k trénování mám. Teď mám ty 2 roky na to uspůsobit nějaký ten i režim, nazbírat spoustu zkušeností, takže určitě v fotbalu zůstanu do budoucna. Teďka probíhá mistrovství světa ve fotbale, koukáš? Nebo... Jo, sleduju. Jo, koukáš. No, já jsem měla teda jako trošku Brazilky jako favoritky a USA, takže Brazilky mi vypadly a ještě tam mám teda Američanky, takže... A počítáš s tím, že si uspějí na mistrovství nebo...? Doufala bych určitě v nějakou medaili. Dobře, tak tady je konec poločasu a já ani se přidám tablet a vezmu si. Děkuji. Že teď bude někdo lepší. No, nevím, jestli lepší, já říkám takhle. Tak, druhý poločas před námi, se rozhodne o vítězi. Já bych si chtěla zeptat, už dlouho hraješ v Slavy, a to od roku 2006. Dovedeš si představit, že bys přešla do Sparty, kdyby ta nabídka přišla? Absolutně ne. To by nikdy vůbec nemohli. Já jsem ze Slavy spolu narození. Jo, od malá už prostě. Přesně tak. Rodině nebo nějaký... Určitě, už od vaši. Naši rodiče jako fandí Slávy, takže hlavně maminka, takže vůbec, to by to nepřežilo. Jasně. A Sparta je váš jako největší rival v lize? Určitě. Jasně. A akorát letos vám to nevyšlo? Druhý místo? No, letos už je to druhý rok, kdy nám to nevyšlo, ale... Jasně, jo. Letos taky, i když zase úspěch v lize mistrů to trošku vynahrazuje, si myslím. Jak vzpomínáš na ten zápas s Bayernem? Jo, ježišmarja, tak to byl neskutečný zážitek. Jako spoustu lidí, fanoušků, divácká kulisa úplně nádherná. Škoda, že vlastně de facto se přestalo počítat, turnikety se otevřely, kdy pan Tvrdík teda prohlásil, že teda mohlo být daleko víc lidí, ale bohužel se to nečekalo. Aby se to stihlo. Já jsem tam byla na tom zápase a bylo to super zážitek. Tady velita mezi Slaví a Spartou trvá
hrozně dlouho. Cítíš tu rivalitu i na reprezentačních srazech? Vůbec ne. Vůbec ne. Tohle to máte jenom, když opravdu nastoupíte proti sobě v lize a to je svátek fotbalu. Jo, derby prostě to je nejvíc té lize. A když přijdete na ten reprezentační sraz, tak tyhle ty veškeré momenty nebo nenávist, nebo jestli to někdo takhle vnímá, tak jde stranou. Jo, tam jste jeden tým a bojujete jedna za druhou, takže vůbec. Jasně. Takže vlastně teďka už se dá ženský fotbal u nás živit, nebo musí se to skloubit i s nějakým zaměstnáním? A tak myslím si, že Sparta Slavia je schopná nabídnout nějaké finanční podmínky té hráčce natolik, že se nemusí věnovat pracovním povinnostem. Pak tam následuje samozřejmě holky, které studujou, takže samozřejmě se třeba nemůžou dostavit na ten dopolední trénink a věnovat se úplně tomu naplno, ale jak říkám, Sparta Slavia jsou ty dva přední týmy, které jsou schopny finančně zajistit ty hráčky. Jasně. Každý, kdo u nás v tom pořadu je, tak se ptáme, kdo a kdy tě k fotbalu přivedl. Já jsem asi byla... Není to jednoduchý, co? No, není. Ale Gerrit nesklamal, vkládal jsem do něj naděje. Já jsem de facto začala hrát sama od sebe. Jo, já jsem první moment, kdy byl nastal, teda bylo, že jsem šla na sportovní školu, kde ale bohužel holky hrály basket a kluci fotbal. A mě to k tomu fotbalu hrozně táhlo. Takže vždycky, když byl tělocvik nebo nějaký hodiny fotbalu, tak přišel trenér od kluků a vždycky my si Péťu vezmeme jako na náš jako trénink, na naší jako hodinu tělocviku, což jsem byla strašně šťastná, jo, protože já jsem de facto hrála asi 2 roky basket a rozehrávačku, ne samozřejmě podkošovou hráčku, a nebylo to úplně to, co by mě naplňovalo, jo, a s těma klukama nebo ta hra mi prostě dávala jako daleko víc. Takže jsem pak začala jako hrát s klukama, no. Jasně. A nám dávala jsem to. No já jsem jako s klukama hrála snad jenom 30 minut. A pak, protože mě už bylo 16 tenkrát, takže jsem vlastně za ty žákovské kategorie už hrát nemohla. Ale poblíž Strakonic hrála druhou ligu Blatná. No a trenér se teda rozhodl s těch žáků, že... že mě teda jednou doveze na ten trénink a už si mě tam pak tý Blatný nechali, za co jsem strašně ráda, protože to byly moje první de facto začátky v ženský kopaný vůbec a bylo to krásné. Tam jsem se trošku jako rozvíjela dál fotbalově a vůbec i lidsky a spoustu mi toho naučili a pak de facto už přišla nabídka z Německa a následně ze Slávie a samozřejmě to byl můj sen, že když už jsem hrála za tu Blatnou, tak já ještě Slávie jednou třeba. To jsem si chtěl zeptat, jak jsi do toho Německa dostala, to si tě jako našli skauti, nebo jak to probíhalo? Přesně tak, byl jednou telefonát, jakože by byl zájem z Německa a že mě vlastně vyzvednou, zkusíme tam nějaký trénink a uvidí se, jestli by to k tomu bylo. A bylo, tak ona to taky nebyla žádná Bundesliga, že jo, první, druhá, takže hrála jsem tam snad 4. třídu v Landesligu takže jako to byly taky krásné 2 roky. A kolik ti bylo? Tenkrát mi bylo, když jsem odcházela do Německa 20 let. No. Tak to se tam protloukala sama, nebo? Byly tam ještě hráčky z 2 z Plzně tenkrát, který vlastně se tam taky angažovali. A takže jsme tam byli de facto ve 3 a pak už jsem tam byla jakoby sama. No a když jste tam jakoby sám, a tak se vám trošku jako stýská a jako domů a tohle, a jestli by to nebylo lepší v Čechách. A teď se to trošku jako lámalo, jo? Buď to nějaká třeba jako budoucnost, která by vás jako čekala, fotbalová,
anebo prostě se vrátit jako domů. No. Tak ten stesk ta, po rodině a vůbec po tom životu, tak se to trošku to naklonilo k tomu a vrátila jsem se zpátky. No. Ale tak pak přišla nabídka ze Slavy a jsem hrozně spokojená. Mm-hmm. Jako konec? No, už jsem vyhrál ruku. Tak děkuji za hru. Ale s tebou to bylo lepší. No, ale.